Zdravím, já se jmenuji Michal Blažek, aktuálně pracuji pro firmu Gamajun a děláme na hře, která se jmenuje Power Street Football. Je to taková fotbalová arkádička s nějakýma freestylovými prvkama a je to docela zajímavá věc a docela jiná, než co se tady třeba v Česku běžně dělá. Do game industry jsem se dostal tím, že se mi kdysi dávno jako líbila demo scéna. Strašně mě zajímalo, jak vlastně lidi dělají ty grafické zvukové efekty. A sám jsem zkoušel v Pascalu, v Assembleru, ve všem možným, co bylo k dispozici později v C-čku, tak vyrobit nějaký takovýhle efekty a nějak se tomu jako přiblížit. Po cestě jsme s kamarádama udělali i pár takových studentských projektíků, nějakých her, ale ty byly opravdu jako jednoduché, nicméně už nějaké hry to jako byly. No a časem mi zavolal kamarád, který dělal zrovna ve firmě Pterodon Grafika, že tam zhání programátory, že dělají nějakou hru a že je to vlastně to, co by mě mohlo zajímat. Tak jsem se přijel podívat a opravdu mě to zaujalo. Tak jsem se v roce, tuším 2000, připojil k firmě Pterodon, která zrovna dokončovala hru Flying Heroes. A to se mi zalíbilo, takže jsem tam u nich zůstal vlastně až do konce. Takže jsme udělali Vietcong 1, Vietcong 2. Mezitím se stihly nějaký datadisky, peče, spolupracovalo se s komunitou, bylo toho docela hodně. Na tom Vietcongu tam jsem se začal učit věci, které jsem do té doby jako třeba se jich dotknul, ale dělal jsem je strašně jednoduše a tam je bylo potřeba udělat trošku složitější. Vždycky mě zajímala ta technická stránka, takže jsem dělal věci, které úplně třeba nejsou přímo hra, nejsou úplně jako vidět na obrazovce, ať už to byly nějaké podpůrné věci jako file systémy, aby vlastně jsme byli schopni správně loadnout data z CDčka, z harddisku, později, když se něco opečovalo, tak aby fungovaly správně peče, když do toho pracovala komunita, vycházela z nějaký verze, tak aby vlastně všechno jako fungovalo spolu. Později jsem se dostal k audiu, což byla docela zábava. Tam jsem spolupracoval úzce se zvukařem, který měl docela představu, jak to udělat a my jsme se ve dvou jako snažili vyrobit vlastně do Vietcongu co nejlepší nějakou nejenom efekty, hudbu, ale hlavně džungly. To byl asi takový hlavní feature, aby ta džungle prostě nějak žila, aby se tam děly různé události, aby reagovala vlastně jako na to, co dělá hráč. To znamená, že když se vystřelilo, tak najednou se splašili ptáci, odletěli. Oni tam žádní nebyli, všechno se dělo jenom zvukově. A stejně tak jako naopak, když ten hráč jako se třeba plížil a šel tam potichu, tak zase jako najeli nějaký dodatečný zvuky, které do té doby jako nebyly slyšet. Vytvoření nějakých myšek a něco tam šustilo vepřoví a tak. Jsi v pořádku, Sergio? Jsem trochu otřesenej, ale OK. Pro ty chlapy už nemůžu nic udělat. Výsledek se asi povedl, protože lidi jako hodnotili tu džungli jako strašně živou, ale ve skutečnosti to jediné, co tam bylo živý, tak byl vlastně ten zvuk, který není vidět. V té době stáhnout si nějaké oficiální knihovny samplů nebylo jednoduchý, pokud byly, tak byly drahý, nebyly tam všechny zvuky, co jsme potřebovali, takže touhle cestou jsme v podstatě ani jako nechtěli jít. Nemělo to pro nás smysl, jen bychom utratili peníze, ještě bychom jako nezískali to, co potřebujeme.
A proto jsme jako se zvukařem, nebo hlavně on, ale pomáhala mu spousta lidí z týmu vlastně s tím natáčením, tak jsme jako ty zvuky lovili sami. A on si nechal koupit nějaký pořádný nahrávací zařízení s mikrofonem, který dokáže odšumit vítr a podobně, protože spousta toho se brala jako venku těch zvuků. A teď v té hře třeba chodíte jako po různým typu povrchu. Písek, skála, tráva, vysoká tráva. A teď ono tam zaprší. A najednou to zní všechno jinak, jo. Takže vlastně my jsme dělali tady tohle, že někdo si vzal pořádný boty a dupal jako po dřevě a dupal, skákal po písku a tak dál. Z boku mu to zvukař políval petkou prostě, když už potřeboval tu mokrou variantu. Čachtal se v tom potom. Plazení po zemi. Ale samozřejmě bylo potřeba nabrat těch zvuků podstatně víc. Nakonec tam byly nějaký auta, takže třeba já jsem jezdil autem a zvukař byl vykloněný jako z okýnka a vždycky v nějaký moment jsem jako vypnul motor, že? A on začal brát ten zvuk od toho kola, jak to tam zní, a pak zase jsme to nahodili a vypráskali jsme tam baterku asi za to odpoledne celou. Pak jsme to museli roztláčet, protože jsme pořád jako startovali, že? Nakonec jsme se tam brodili třeba, že celou škodovku firmy jsme potopili jako až po okýnka jako do vody, ale vjeli jsme nakonec, takže bylo to takový trošku partizánský a no, z toho je někde i fotky možná. Trvalo to a občas to chtělo teda dost kreativitu, že vím, že třeba ten náš zvukař tam lámal jako kostičky, jako kuřetí, který si koupil, zabíjel prostě kuře na stole a potom ty zvuky jenom zpomalil, takže ono to zní jako větší kost, jo, že někde někdo spadl z výšky třeba, nebo na takový efekty se to používalo. To se v té době improvizovalo, dneska už se to tak moc nedělá, prostě člověk ty samply jako dostane málo, co si jde do terénu jako nahrát sám. Bylo to dobrý. My jsme tomu dávali hodně, byli jsme mladí, spali jsme pod stolama občas, když bylo potřeba dotáhnout milestone, tak se nešlo domů, prostě si každý ustlal jako v těch kanclech, jako kde se dalo a ráno se to dodělalo, nebo se jelo i přes noc občas. To už se dneska taky moc jako nedělá, zvlášť těch mladších generací, na to už lidi nejsou zvyklí a je to v podstatě jako správně. No, jako zase, když se to moc dlouho přetahuje, tak ti lidi stejně pak už nedávají pozor a ono to už nejde rychlejš ve finále, ale dokud je člověku 25 a 20, tak si to jako může dovolit takhle nějakou dobu fungovat a když tam to nadšení je, tak ta věc vlastně jde rychlejš dopředu. Možná i proto se jako ten Vietcong tak povedl a asi to zatím bylo vidět prostě, že spousta těch lidí jako dělala maximum a i přes v podstatě, aby fakt tam něco přidali, co tam sami chtěli mít. Teď jsem si vzpomněl, že třeba jsme tam chtěli mít ještě voice over. Vlastně hráči, co hrávali Counter-Strike, tak oni chtěli, aby tam bylo něco jako TeamSpeak, což byl program, že všetci v jednom týmu si nasadili sluchátka s mikrofonem a všetci se navzájem slyšeli. A já jsem si říkal, tak jako to si můžou pustit jako separátní aplikaci, na to jako nepotřebujou, jako aby to tam bylo, aby jsme to psali my, když už to existuje a funguje, jo, tak ale pořád byl požadavek, aby tam byl nějaký integrovaný voice chat, tak jsem vzal nějakou knihovnu, která teda uměla komprimovat data do nějaké slušné kvality, nebo spíš mluvené slovo. Byla specializovaná na mluvené slovo. Jak jsem říkal, propustnost těch modemů byla nízká, takže se to tam muselo vlíst. A vlastně to, co hráč říkal, tak se přenášelo na server. A tam jednak, protože jsem byl trochu líný a jednak, protože jsem chtěl zkusit něco jiného, tak vlastně jsem to nesmixoval, všechny ty zvuky v rámci toho týmu. Ale byl tam nějaký management, který rozhodl, kdo co by tak mohl slyšet v okolí a posílal několik nezávislých kanálů, těch mluvících vlastně tomu posluchači. Takže z toho vznikl systém, který simuloval takový reálný doslech, že když někdo mluvil, tak vlastně jeho hlas byl lokalizovaný v 3D prostoru. Takže když od vás ten mluvící byl nalevo, tak jste ho opravdu slyšeli zleva. A se vzdáleností degradovala hlasitost. Takže bylo jednoduché nablízko šeptat a na dálku jste museli prostě řvát do toho mikrofonu, aby vás někdo slyšel. Asi ne jedna maminka z toho jako měla strach, co se to tam děje v pokojíčku. Ale lidi to strašně chytlo.
TeamSpeak to nebyl, ale to si lidi mohli pustit, když chtěli, ale měli tam takový jako, my jsme měli dokonce Vietcong mod, kdy nebyl žádný had. Jste nevěděli, kolik máte krve, kolik máte nábojů, jo. Mohli jste přebít, to je tak jediný, pak jste věděli, že máte plno a pak jste museli počítat. A k tomuhle modu to strašně sedělo, že to byl takový jakoby ultra realistický a člověk musel dávat pozor, kde mluví, a aby se neprozradil, že když se chtěl domluvit, nešlo to jen tak jako 5 metrů schovaný za nějakým nepřítelem, který ho si přepadnou, tak se nemůže začít domlouvat, jako jak to uděláme, to už musí být domluvený, že? Dopředu. Takže ta reálnost téhle akce tam byla podstatně větší a ve dvojce jsme tenhle systém oddělali kvůli jinému feature a pak přišel požadavek, jestli ho to nemůžeme vrátit, už tam nakonec nebyl, už se to nestihlo. Co vím, tak potom některé hry tady tenhle feature nějakým způsobem zavedly, ale není asi až tak úplně jako běžný v dnešní době. Nicméně jistou originalitu tomu Vietcongu taky na tom Audiopoli dal. Ten Vietcong jednička se docela povedl, protože potom, co jsme ho vydali, tak to začala hrát spousta lidí, nejenom u nás, ale po světě. Udělali jsme asi 8 jazykových mutací, v té době jako nevídaný číslo. Začali jsme těma evropskýma, pak jsme udělali nějaký ruský, nakonec jsme skončili nějakou Čínou a poslední verze šla japonská. Dodnes mám doma nerozbalenou krabičku japonskou, nejpěknější ze všech teda, mimochodem. A protože to lidi bavilo, tak tam vznikla nějaká komunita kolem toho. My jsme nakonec trochu vycházeli z Counter-Strikeu, jako dost jsme se inspirovali. Udělali jsme to takový složitější, že vlastně zelená džungle, zelení panáčci, ještě maskovaní. Nešlo tam jen tak někam naběhnout, jo, a začít to kosit, to prostě ta hra byla, i když rychlá, tak přece jenom pomalejší v tom, že člověk musel být jako obezřetnější. No a potom vlastně, když se teda toho chytla komunita, tak jsme dali ven i nějakou část hry a nějaký nástroje. Oni si opravdu začali vyrábět vlastní mapy a vlastní scénáře, vlastní mudy. Jaké to třeba bylo tenkrát, když ten internet třeba tolik lidí nemělo, ty možnosti byly takové horší? Mm-hmm. Vlastně, když jsem začal dělat Propterdon, tak úplně na začátku toho vývoje jsme ještě ani neměli internet zavedený jako do firmy. To teď se nebavím o Vietcongu, ale o Flying Heroes. Protože Flying Heroes nakonec taky byla jako onlineovka, takže nakonec jsme internet jako získali, měli jsme jako jeden modem pro celou firmu, který přes nějaký prapodivný router se teda jako dokázal rozvádět jako do jednotlivých počítačů, ale vlastně to vůbec nejelo a když někdo něco chtěl testovat, tak musel mít ten modem jako pro sebe, jo. Jinak jsme všechno testovali na LANu. Od toho roku 2000 ono se to docela rapidně zlepšovalo, jo, takže ADSL ještě asi nebylo tolik, ale prostě ty modemy už jako byly běžný, jako snižovala se cena. V té době byly naprosto běžný LAN party, lidi se sešli v nějaké kavárně, těch kaváren taky existovalo hodně, takže buď už tam ty PCčka byly a jenom si platili čas vlastně, jak hrajou, a přišli tam s kámošema nebo dvě bandy a dali si nějaký turnájek. Nebo se prostě u někoho sešli doma, jako přitáhli tam jako PCčko, monitor, jako tatínci jim tam přivezli autama, protože ty monitory v té době nebyly LCD panely, jo, tak taky byly jako docela těžký. Po tom internetu se jako hrálo, ale málo docela. Existovala služba, která skončila nedávno, GameSpy, tak ta to docela zjednodušovala. Ta vlastně zprostředkovala to připojení, že nebyl to ten klasický matchmaking, který znají lidi dneska, že vlastně si navolí parametry hry, zmáčnou tlačítko a ono jim to do 20-30 sekund jako nejpozději najde jako nějakou hru, nějaký server, připojí je to tam. V té době to spíš fungovalo tak, že se každý server, který se pustil, tak si člověk mohl rozhodnout, jako jestli bude veřejný nebo ne. A když si rozhodl, že ano, že bude veřejný, tak vlastně ten server se zaregistroval do nějakého seznamu. A teď, když já jsem si chtěl s někým zahrát, tak jsem si stáhl ten seznam, ten server list a podle nějakých parametrů už jsem si ho jako ve svém počítači, jako ve svém klientovi vyfiltroval, našel jsem si ty hry tak, aby tam bylo volno, tak, aby byl dobrý ping, tak, aby se hrál ten game mode, který chci, a na to jsem se pokusil připojit.
Takže vlastně to je další rozdíl, že vlastně v té době lidi supportovali svoje vlastní servery třeba, že když někdo měl konektivitu dobrou, tak prostě pustil server a dal ho jako k dispozici, aby se jako hrálo. Když to dneska, když ta firma ty servery neudělá svoje, tak fanoušci málo kdy ještě něco jako udělají. Třeba funguje to v firmě Bohemia u jejich Army trojky, ale to je vlastně starý produkt. On vyšel z těch jako 90. letech, takže on má pořád jako ty fanoušky vlastně naučený, jo, tady na tohle, takže doteďka jim to tam funguje, ale u nových titulů to třeba už jako moc nefunguje. Takže ten Vietcong jednička opravdu se mu dařilo. No a když měl úspěch, tak jsme začali dělat na dvojice, logicky. To už se přece jenom trošku jako změnila doba. Ten tým se zvětšil, hra se zvětšila, nároky na technologie byly někde jiný, začaly přicházet shadery. Vlastně do té doby ta grafika nevypadala nic moc, protože nasvícení vlastně nebylo úplně v pořádku, odlesky jako nebyly, že? A teď najednou přišly pixel shadery, takže tam jsme začali pracovat na změně grafického engineu. Tohle nám udělalo trošku problémy, že jsme neměli dostatek času na technologii, protože v té době vždycky jeden malý tým si psal jak technologii, samotný engine, tak si vlastně psal tu hru plus všechny nástroje a ono to není tak úplně jako jednoduchý. Musí se tam udělat spousta kompromisů, nebo musela, dneska už to tak není. Ty nástroje prostě nejsou pohodlný, člověk se je musel jako naučit velmi dobře, jejich silné stránky, jejich slabé stránky, dostat z toho prostě to nejlepší, co mohl, občas něco zopakovat. No a tohle způsobilo, že ten vývoj nešel tak rychle dopředu, jak by měl. On v podstatě, Jarek říkal, ale nevím, jak ty jsi do toho z té své pozice třeba viděl, že vlastně ten Vietcong 2 měl být jenom takový předělový díl, který jakože rychle uděláte, abyste mohli začít dělat nějakou velkou trojku. Je to možné, ale do toho přišly prostě ty pixel shadery a už to tak nebylo možné udělat. Já musel se přikopat engine a spousta věcí byla jako jinak. A on právě říkal, no, že on... Že tam vzniklo tolik problémů naraz, že vlastně jste se jako rozhodli, o tom teda neříkal proč, ale říkal, že jste se rozhodli vlastně přepsat celý engine, vlastně předělat celý jakože všechno, co fungovalo na jedničce, tak vlastně vylepšit pro tu dvojku. A zároveň jste na to měli takový docela šibeniční termín a ještě do toho zároveň se vlastně restrukturalizoval ten vydavatel tehdy. A ti lidi, co vlastně podporovali ten první Vietcong u vydavatele, tak vlastně odešli z té firmy a ti noví už vlastně o ten Vietcong zase nestáli. Tohle tam asi taky bylo. Když to tak říkáš teďka, tak si to uvědomuji, že asi tohle se jako dělo. Zároveň myslím si, že tomu nepomohlo to, že oni si rozhodli, tak to dáme do města, jo? Protože najednou jako město je úplně jiný prostředí, AIčko tam potřebuje se chovat úplně jinak, jo? Takže se muselo přepsat AIčko. Museli se přepsat zvuky taky, protože do té džungle, co fungovalo a bylo to tam jako super, tak vlastně ten systém byl docela jako k ničemu, i když tam pořád zůstávalo za Vietcong pár těch misí jako v lese, ale hlavně tam byly brutální přeslechy, jo, že běžně bylo nadizajnované to, že na povrchu, na náměstí je nějaká přestřelka a ty jdeš jako tajným tunelem pod tím náměstím. A teď co s tím, jo? Prostě to je v tom klasickém podání, kde každý zvuk se šíří jako v nějakým rádiusu, nějakou koulí, tak ono to samozřejmě ty 3 metry pod zemí bylo slyšet, že? Jako, nebo tenhle přístup by tam jako slyšet byl. Jinak k tomu audiu my jsme se tam snažili ještě vlastně spolupracovat s firmou Creative Labs, která dělala soundblastery. Měli jsme nějakou blížší spolupráci, takže oni nás zásobovali rádi hardwarem. A oni tam vlastně vymýšleli nějaký ten systém reverbový EAX plus nějaký další digitální efekty tam byly. A tohle jsme teda jako rádi využili, protože v dnešní době se tyhle efekty dělají high pass, low pass filter, že zatlumím výšky, zatlumím basy podle toho, jestli zvuk jde napřímo nebo prochází přes zeď. A oni tam na to měli speciální processing, v té době se to nedalo počítat na procesoru, to by procesor prostě neutáhl, takže my jsme dost jako využívali těchto karet, ale zároveň bylo potřeba i sami si zjistit vlastně, co kam může být slyšet a některé zvuky v určitém případě vůbec jako nepouštět, nebo naopak jsme je repozicovali. My jsme vlastně vymysleli pro to město takový systém, kde
zvuky používali pathfinding, nebo nějaký ten hear engine, řekněme, jo, ten listener používal pathfinding, jako vlastně, jak ten zvuk bude slyšet a odkáď. Kudma je ta nejjednodušší cesta, kudma on projde, takže když jsem byl jako pod zemí, tak ta nejbližší cesta, kudma on mohl projít, tak byly otevřené dveře toho východu. Takže všechny zvuky, které prostě šly zvenku, tak i když byly třeba 5 metrů nad mojí hlavou, tak ve skutečnosti šly tamhle od toho východu. A jak jsem přišel k tomu východu, tak postupně se prostě rozevřel ten prostor a bylo slyšet jako ten reálný směr. Stejně tak tam fungovalo nějaký, zavřeli se dveře, utlumilo se to samý s oknama. Jo. A na tomhle systému jsme taky jako strávili nějakou dobu. Nicméně pak se i vyplatil ještě jednou, že vlastně jsme měli nějaký jako stealth mise, takže vlastně ho začalo používat AIčko, umělá inteligence, na to, jako jestli někoho slyší nebo neslyší. A zvukaři to pomohlo ve finále taky v tom, že byl schopný ten prostor podstatně rychlejš vlastně ozvučit, protože tam se pracovalo s nějakýma sektorama, s nějakýma portálama, přes který ten zvuk jako procházel a vždycky tomu sektoru bylo jednoduchý dát preset, tady je nějaká smyčka, tady jsou nějaký náhodný zvuky, jo, tohle je koupelna, něco tam kape, je tam takovýhle reverb, šup. Jo, vybral si v podstatě z nabídky, maximálně tam dal jeden konkrétní kapající kohoutek na tu pozici a měl nazvučenou místnost. Další. Jo, a tohle fungovalo docela dobře, ale chvíli to trvalo, než jsme to teda vyvinuli. Byl to takový docela unikátní systém na tu dobu. V single playeru zněl super. V multiplayeru si hráči stěžovali, že vlastně jako neslyší ten svůj cíl z té pozice, kde je. Protože když jako šli někde kolem okna, tak oni ho slyšeli z okna. A ne, že je tam za rohem. Jako, oni chtěli vědět, že je tam za rohem. Že? Nicméně jsme to ustáli a nechali jsme to tak. Ať si zvyknou, je to prostě jako tohle hra. Když člověk přišel blízko k tomu oknu, tak už ho začal slyšet jako z té správné strany, jo? Ale když byl od něj dál, tak ho slyšel čistě z okna. Jak říkám, udělali jsme tam spoustu práce, nicméně nějak úplně se jako nepovedlo to prodat potom ve finále. Multiplayer nicméně se zase opět povedl, aspoň jsme si to mysleli. Nicméně se stalo něco na trhu, že i když vlastně za nás jako byl lepší, byly lepší meníčka, možnosti navolení hry a i samotný gameplay, tak už to tolik lidí nechytlo a Vietcong 2 sice nesklidil špatný hodnocení, ale nezopakoval vlastně ten úspěch toho Vietcongu jedničky. Což pro nás bylo takový velký poučení, že nestačí jenom dokončit projekt a hurá jako a jsme bohatí a jdeme dál. Takže vlastně se stalo, že vlastně se rozhodlo, že už nebude žádný další Vietcong a firma se dostala do problému a nakonec musela vlastně podstoupit lidi Illusion Softworks vlastně a celý to studio jako po těch dvou Vietcongcích přišlo vlastně pod Illusion. Tam nás teda přivítali, měli radost, že mají posily, protože aktuálně dělali na dvou projektech, každý z nich byl velký a už bylo jasný, že ty projekty jsou v nějakých problémech, že už to trvá díl, než si představovali, aspoň ten jeden teda. A skoro vlastně všechny lidi, nebo asi na začátku úplně všechny, přiřadili na mladší projekt Moscow Rhapsody, který byl pod vývojem na jejich technologiích. Ten engine se jmenoval LS3D. A část lidí začala pokukovat jako po technologiích, že by pomohli třeba s tím enginem, protože ten engine taky ještě nebyl úplně hotový. Tady už se asi změnilo trošku to, že tak, jak my jsme dělali Vietcong, vlastně jeden tým, každý tam dělal, co uměl a nějak se moc neodlišovalo to, co je jako engine a to, co je hra. Tak tady už ta hranice přece jenom nějakým způsobem byla. Byl tady jako nějaký engine team, který měl nějaké svoje programátory a nějaké svoje plány a svoje vedení a svoje úkoly. A byly tady herní týmy, který vlastně nad tím dělali hru. Takže většina lidí šla dělat to Moscow Rhapsody. Já, protože jsem dělal audio, tak jsem zjistil, že tam jeden kamarád ještě s dalšíma lidma, zvukařima především, takže se snaží postavit nějaký audio systém, takže jsem se přidal k ním a vlastně začal jsem dělat na tom audio systému a dělali jsme ho od začátku.
takže první jsme se domluvili se zvukařem a tím měli strašnou radost, že vlastně se s ním programátor jako baví a naslouchá jim, co by tak jako chtěli, a definovali jsme si nějaký jako pravidla. Vymysleli jsme dost složitý management na zvuky, protože především v té mafii na té ulici tam mělo být fakt jako rušno a nemůžete pustit všechno, co se tam jako šustne, protože to by prostě ten počítač neupočítal a úplně zbytečně by to počítal. Říká se, že člověk rozezná tak 8 zvuků. Jo, takže má smysl jich pustit víc na nějakou kulisu, ale vlastně nemá jich smysl pouštět jako zase tak o moc víc, protože je to plýtvání trošku. Tam jsem strávil pár měsíců, nějakým způsobem jsme ten systém nahodili, udělali jsme do toho engineu, protože jsme měli víc času, ten tým byl jako větší, ta firma byla větší, takže jsme nemuseli tak moc jako spěchat s dokončením hry, ale dělali jsme na technologii. Takže jsme udělali i nějaké nástroje, takže zvukaři nejenom jako slyšeli výsledek, ale mohli si vizualizovat to, jakým způsobem vlastně ten audio engine jako počítá, jo? Že jakou má jakoby interní hlasitost, že ho vyřadil nějaký manažer vlastně a tudíž se nehraje, že je uměle stažený a tak dál. Kvůli požadavku té jedné hry Baskou Rhapsody vlastně, tak oni tam chtěli přecházet, chtěli tam mít kascény, které by se prolínaly z místa na místo. A chtěli prolínat i zvuk. Takže kvůli tomu jsme dělali takový další úplně nový feature, který jsme předtím neměli, takzvaný multi-listener. Takže vlastně bylo několik jako posluchačů v tom světě. A ten závěrečný mixing se dělal tak, že který zvuk pro kterýho posluchače byl jako hlasitější, tak vlastně šel jako pro něj. Tím pádem renderoval se pro něj z jeho pohledu. Tím pádem vlastně, když se pak měla prolínat scéna a měl tam být nějaký jako crossfade, tak bylo možno vlastně na tu scénu nahlídnout jako z několika různých pohledů a pořád všechno vlastně jakoby tak pro hráče fungovalo jako logicky a plynule. Takže tam nebyl někde nějaký ostrý sek vlastně v tom zvuku. No a potom vlastně, když jsme se už trošku jako víc rozkoukali a udělali něco málo práce, tak jsme si všimli, že vlastně v tom Illusionu nefunguje všechno úplně ideálně. Mafie se dělala dlouho, měla za sebou docela takovou problematickou historii v tom, že oni kluci si zvolili nějaký engine, který měl pomoct vlastně s konzolem, a to mělo poprvé vyjít na konzole. Nikdy předtím asi žádný takový větší studio český jako nemělo s tím zkušenosti. My jsme ještě ani neměli v té době ty konzole teda. A oni si objednali engine renderware, na něm to dělali a potom ho koupilo EA a to prohlásilo, že už to nebudou podporovat veřejně. Takže kdo chce, ten si může nechat aktuální verzi a dodělat si ji, jak chce. A kdo nechce, takže mu snad vrátí peníze nebo nějakým způsobem se s ním jako vyrovnali, ale tím je to zavřeno, skončeno a vlastně jako výsledek byl, že tím pádem si jako vlastně lidi v Illusionu, to se stalo předtím, než se tam přišli, tak si řekli, že jako mít engine jako nepodporovaný, jako to radši si napíšou vlastní teda. A právě proto vlastně vyvíjeli ten LS3D. Takže Mafia měla už za sebou to, že jako přecházela z jednoho engineu na druhý a to je stálo nějaký zpoždění, nějaký komplikace samozřejmě v tom kódu. No a teďka bylo vidět, že ten nový engine taky úplně jako nejde dopředu, jak by měl. Z části to bylo tím, že ti programátoři byli tlačení časem, ať už to je, protože Mafie už se vyvíjí dlouho. Z části to bylo způsobené asi tím, že neměli úplně tolik zkušeností, když jsem se s něma bavil, protože vlastně jsem v tom audiu vlastně s něma spolupracoval, tak jsem zjistil, že neví o některých implementačních důležitých detailech těch konzolí. A že vlastně to tam v podstatě nikdy pořádně jako nepoběží. Zároveň si zkušenější programátoři z toho Maskou Rhapsody týmu začali jako trošku stěžovat, že to prostě jako takhle fakt jako nedodělají a potřebují, aby ten engine fungoval trochu jinak. A nakonec nevím, jak dlouho tohle trvalo, jako trochu se tam brblalo prostě. A nakonec vedení říkalo, tak jo, jako už je to hodně, je vidět, že na tom asi něco bude, jo, protože hry se nesunuly. Tak se řeklo, musí zůstat data a přepíšeme celý engine. A teď jsme jako na chvíli jakoby zastavili vývoj toho engineu,
a začali jeho designovat, jak by to mělo vypadat, prostě co by tam mělo být, jo, a teď od spodku prostě, od stínění, od hardwareu, použití nových programátorských technik, jo, stmelit nějak ten tým, aby víc zapojit vlastně ty game týmy do vývoje toho engineu. A já jsem se dostal na pozici software architekt, který byl vlastně zodpovědný za nějaký ten návrh a nějakou tu high level vizi, jak ten engine jako postavíme. Můj bývalý šéf vlastně z Teredonu se dostal na pozici technického ředitele, takže ten to jako zaštíťoval z takové té organizační stránky a dělal nějaké rozhodnutí o případném nákupu nějakých knihoven a dalších věcí. A najednou jsme prostě nastolili úplně nějaký jako jiný řád práce, že prostě bude dokumentace, budeme mít prostě jako, budeme vědět, kam jako jdeme, jo. Potřebujeme to udělat pořádnějiš, protože na ty konzole to jako nemůžeme udělat jen tak jako naivně, to nikdy jako tam nebude chodit, nikdy to neodladíme, nikdy to nedokončíme. Editoru se tam chopil člověk, který tam asi už byl, Tomáš Jelínek, a vlastně taky se účastnil tady tohohle návrhu. My jsme to vlastně rozdělili na nějaký moduly, jako systémový moduly, které opravdu odstěňují jako tu platformu a dělají ty nejdůležitější, ale jednoduché věci pořád. Potom byly nějaké jako herní moduly, které už přinášely nějakou jako herní logiku, třeba řekněme pro střílečku dobrý, ale kdyby jsem chtěl dělat plošinovku, tak vlastně tenhle herní modul jako zahodím a místo něj si napíšu jiný. Nicméně pořád ty systémový použiju pod tím. Potom editor měl nějaké vrstvy, podporoval pluginy a tak dál. A teď jsme začali jako psát znovu. Trvalo to asi několik měsíců, než jsme se dostali na stejnou úroveň zpátky. Ale získali jsme engine, který už konečně i běžel na těch konzolích. Došlo tam k tomu, že vlastně jsme zapojili herní týmy, vlastně, že nebyl jenom ten engine tým, který jim to všechno jako udělá, ale že i lidi jako z herních týmů vlastně spolupracovali na převážně těch té vrstvě jako game modulů, ale pořád jako engineovských nebo frameworkových. A víc asi jako spolupracovali lidi z toho Masku Rhapsody, protože ti jednak vyprovokovali tuhle změnu a jednak měli asi na to větší kapacity a větší názor. Přece jenom lidi v týmu Mafie byli přesvědčeni, že jsou blízko od vydání, takže už vlastně jako tolik změn jako ani nechtěli. A někteří jako spolupracovali dobře na AIčku, na fyzice a tak dál. To jsem se poprvé dostal do situace, že jsem se občas s někým musel hádat a že jsem jako musel jako říct, jako ne, jako kluci, my tohle fakt jako potřebujeme, prostě jako bude to takhle, jo. A došlo i k tomu, že ve finále jsme museli jako zatlačit a jednoho takového zlobivého člověka i vyhodit, jako aby se ukázalo, že to takhle bude, prostě, a že si to nenecháme bořit, protože víme, kam jdeme. To bylo pro mě takový dost velký poučení, že ne všechno je jako zadarmo a jednoduchý a každý hned s tebou začne spolupracovat a pro dobré věci, protože každý to vidí jinak nakonec. Ale ve finále se jako povedlo. Ve finále ta Mafie vyšla tady na tomhle engineu, dalo se to dodělat. Vyšla by i ta druhá hra, kdyby nebyla zrušena. Ty jsi tam teda byl do vydání Mafie 2, nebo jsi odešel? Nejsem v titulkách. nebyl, no. Jak vlastně se oznámilo, že se Masked Rhapsody zruší, tak ten Masked Rhapsody tým, to byla taková asi novinka, že měl anglického producenta, Andyho Penga. Ten se tam snažil zavést takový trochu jiný systém, že vlastně ze začátku se snažili připravit si tu technologii a udělat prototypy a dokud jim to nebude fungovat v prototypu, že nepůjdou do té plné produkce a že nevyrobí ty obrovské jako města a asety. Ten byl takový jako docela schopný a lidi ho brali, i když byl tichej docela, si ho člověk skoro nevšiml. A měl nějaký kontakty, takže jim se to tam nelíbilo, jakým způsobem vlastně byl oznámený ten konec, že bez jakéhokoliv varování v podstatě ten projekt najednou jako skončil ze dne na den. A kontaktoval nějaký lidi v Anglii a
přitáhl firmu Kyuju a ta nabídla alternativu. Že mají kapacity, že chcou dělat nějaký projekty a jestli jako k ním jako někdo nechce jít. Lidi z toho Maskou Rhapsody projektu přešli v podstatě skoro všichni. Takže se založilo nový studio. Nejdřív to byla pobočka Kyuju, později z toho vznikla Vatra. Z mýho pohledu, když jsem se tak na to díval, tak já jsem sice nebyl přímo v tom v týmu, mě nesebrali projekt, ale z pohledu software architekta mám stavět technologii, která jako by měla být jako nějaká obecná a udržovat v tom nějakou čistotu, aby to žilo dál, aby to bylo dál udržovatelně a aby se to dalo dál rozvíjet. A teď bylo jasné, že jeden projekt jako končí a druhý projekt je ve skluzu a že se udělá tak nějak jako cokoliv, aby to prostě co nejrychleji jako vyšlo, takže vlastně vývoj engineu jako už tak moc jako nedával jako smysl, nebo aspoň ne, co se týká jako architektury, prostě teď už byl úkol to dokončit. Tak jsem si rozhodl, že vlastně jako půjdu s těma klukama, že půjdu zkusit něco nového a uvidíme, co z toho bude. Oni věděli v Kyuju, že vlastně žijem úplně jiným světě, než vlastně jsme doteďka jako žili my tady v Brně, že? A dělali jsme jenom s kámošema, který známe dlouho, málo kdy se sem dostal jako nějaký cizinec, to byla fakt jako výjimka. Tak nás hned asi druhý, třetí týden pozvali do Anglie. Co my jsme třeba neznali, tak v té době, že by vývojář prostě byl starší týpek, jako 50 let, jo. Chodí tam do práce opravdu jako přijde v 9, odende o půl patý, nebo jak jim to tam vycházelo, oni mají 7,5 hodinovou pracovní dobu. A všechno mu odpadne od ruk a jde dom. A my se vždycky byli zvyklí jako něco hledat novýho, prostě nějaký nadšení, jo, prostě udělat něco, co ještě nebylo, jo, a je to tam vůbec nezajímalo. Většinu, koho to tam zajímalo, tak to byli Belgičani, jako Australani, lidi, co tam byli prostě v Anglii, jako že tam přijeli jako za nějakým poznáním nebo něco se naučit nebo tak. Ale v podstatě ti rodiny byli všichni takový jako vyhořelí. Ale to Kyuju mělo obecně široký záběr. Oni dělali třeba nějaký audio hry, nějaký s mikrofonem, detekovali prostě, jestli člověk jako zpívá správně, jo? Něco jak Guitar Hero v podstatě, akorát že se zpěvem. Takže jsme získali nějaký zkušenosti, nějaký pohled na věc, jak to tam u nich funguje. Pak nás tam poslali, myslím, ještě jednou na 14 dní. A pak nám konečně sehnali projekt a začali jsme jako něčem dělat skutečném, vlastně jako jedno studio. Do té doby jsme jenom pomáhali vlastně těm anglickým studiům. A po pár měsících, jak se to všechno jako založilo, zaběhlo, domluvilo, tak jsme získali v rámci toho Kyuju vlastní projekt. Ve finále to byl jednak malý projekt Russian Attack, což byl takový remake staré hry, která u nás byla známá spíš pod názvem Green Beret. Plošinovka, hráč běžel zleva doprava, měl nůž jako primární zbraň a snažil se utíct, myslím, z nějakého ruského zajetí nebo z něčeho takového. Jsem tam občas zabil protivníka se zbraní, takže dostal nějakou pistoli nebo bazuku nebo něco s velmi omezeným počtem nábojů. Třeba měl 3 výstřely nebo jeden, nebo mohl hodit možná jeden granát a pak zase pokračoval jako s nožem. Tak tohle oni chtěli udělat nějak moderněji a zároveň to hlavní teda, co Patra vlastně získala, tak bylo pokračování Silent Hillu a vznikl z toho vlastně Silent Hill Downpour. Takže jsme začali jako hodně nabírat. Už se projevilo to, že těch herních firm v České republice je moc a těch vývojářů málo, takže už jsme začali nabírat i lidi ze zahraničí. Takže ten tým byl takový mezinárodní docela. Měli jsme tam jak lidi dokonce ze Spojených států, tak hlavně jako z Evropy samozřejmě. Měli jsme tam dokonce chlapíka z Jihoafrické republiky. A obě dvě hry se dělaly na Unreal Engineu 3.5 a obě byly na konzole, takže na v té době Xbox 360 a PlayStation 3. Ten Russian Attack, který byl malý docela projekt, tak měl být původně jako strašně rychle hotový. Měli jsme snad 2-3 programátory v tom týmu, jednoho designéra, jednoho grafika, jednoho animátora. Ale v tom Unrealu to šlo naskriptovat a naprototypovat velmi rychle a nějak jsme to rozjeli.
Nicméně pak samotný, myslím, Epic vydal hru Shadow Complex, kde odprezentoval to, že na Unrealu nemusí být jenom jako first person nebo third person střílečky, a udělal v tom plošinovku a udělal vlastně něco podobného, co jsme chtěli jako dělat my. Ale dali do toho to svoje know-how, jo, svůj potenciál, svoje týmy, a vypadalo to teda jako dobře. Takže v té chvíli se rozhodlo, že je potřeba to předizajnovat, že ta malá hra musí být trochu větší, a začali jsme ještě jednou znovu a lépe. Nakonec se to povedlo. V té době začínali takový první pokusy s tím, že by se hry jako downloadovaly, že to jako nebylo jenom jako DVDčko, který si člověk koupí v krabičce, ale že vlastně si to stáhne vlastně přes službu buď na Xboxu nebo na tom PlayStationu. A tohle měla být právě jedna z prvních tady těch jako malých her za nízkou cenovku. Už si nepamatuju, jestli to stálo 10-15 dolarů, někde tam asi jako byla ta cena. A takže s tím jsme trošku bojovali při vydání, že ta hra byla docela návyková, byla stylově docela zajímavá. Nebyla dlouhá, dala se zahrát asi za 2 hodiny, možná za 3. A byly na to recenze jakože dobrý, ale že prostě krátký a že v cutscénách se jako nemluví, že nejsou dabovaný. A proti tomu jiní psali, no jo, ale jako co chcete za 10, za 15 dolarů, jo, to prostě zase odpovídá té ceně. Nicméně se to nějak jako povedlo, hra vyšla, nepropadla úplně, neudělala díru do světa, ale svoje místo si prostě našla mezi fanouškama. A my jsme se na tom naučili vlastně ten Unreal. A prošli jsme si i tím dokončováním. Tam jsme poprvé zjistili, že vlastně jedna věc je jako vyvinout hru na tu konzoli a druhá věc je ji vydat. Že všichni ti vlastníci těch platform, Microsoft, Sony nebo dneska Nintendo, tak oni mají sbírku nějakých pravidel, kterým říkají technical requirements, co ta hra prostě musí splňovat. Například chci uložit hru, takže se mě hra zeptá, chceš to uložit na harddisk nebo na paměťovou kartu, tak si vyberu jedno z toho. Když ta paměťová karta je plná, musím to oznámit. A tyhle věci ve skutečnosti, ono to vypadá jako systém, ale implementuje to vlastně ten tým, který dělá tu hru, jako trošku supluje prostě nástroje Microsoftu, který by tam třeba měly být, ale nejsou. A spousta jiných, jo. Není to jenom o tom, že třeba dřív byly klasické televize, tak nesměl člověk dávat text na okraj, protože u té televize není garantovaný vlastně, jestli ten okraj bude vidět nebo ne, takže je tam nějaká safe area, do které se prostě nesmí dávat nic důležitého. A těchto pravidel je fakt jako hodně. A na těch jsme se docela zasekli, že už jsme si mysleli, že už to vlastně jako máme, a teď jsme jako 3-4 měsíce jako dělali tady ty technical requirements. Na Xboxu jsme to nějak zvládli sami, na PlayStationu, protože ta na tom byla ještě hůř v té době, co se týká nástrojů, tak tam jsme si dokonce pozvali jako externistu, který s tím měl jako zkušenosti, a nějaký chlapík jako z Ameriky nám s tím jako hodně pomohl, a bez něj bychom to asi v té době jako aspoň v tom čase jako nezvládli. A tyhle zkušenosti se pak strašně teda hodily při dokončování Silent Hillu. Já teda jsem dělal na tom Russian Attacku. A protože vlastně ona se zopakovala, tak se protáhla, a tím pádem už vlastně Silent Hill byl ve velmi pokročilé fázi, když jsme skončili. Takže na něm už jsem až tak moc nedělal. Něco jsem opět jako pomohl klukům třeba s audiem, protože ne všechno Unreal uměl, tak něco bylo potřeba trošku doladit. Hlavně tam byla taková ta pasáž, že všechno jakoby řídilo trochu počasí, že jakmile člověk vyšel ven z nějaké mise, tak jako bylo pošmurno, ale dobrý. A teď se to počasí začalo horšit a začaly vylízat potvůrky, a takže vlastně jsme tam měli nějaký vítr, déšť a tak, a všechny ty věci museli umět znít v těch různých environmentech, takže na tom jsem jim třeba pomáhal, nebo s gamesavem, který jsme vlastně museli udělat pro ten Russian Attack, který byl docela složitý, protože si využíval vlastně ten kismet a savenout vlastně všechno, správně ten stav, abych mohl dojít zpátky na začátek hry a zase se vrátit, nebylo úplně triviální, a podobný princip měl fungovat v tom Silent Hillu.
ale byly to už jenom takový detaily vlastně a ta větší část týmu vlastně už to potom jako dodělali sami a my jsme šli dělat prototyp takové hry, která nikdy nebyla oznámená, takže asi o tom nemůžu jako úplně mluvit, nicméně byla zadaná japonským Konami. Byla velmi ambiciozní, asi když tak vezmu jako 5 hlavních featureů z 5 známých her a zkombinuju to dohromady a k tomu přidám multiplayer a otevřený svět, tak asi tak nějak jako tak, takový nějaký byly očekávání. A začali jsme dělat na tom prototypu. Ten ze začátku v tom Unrealu jako šel rychle a klukům z Japonska se to líbilo, takže ve finále jsme ten projekt získali, takže když se skončil potom Silent Hill, tak se začala dělat tato hra. Nicméně mezi tím došlo k založení Madfingeru. Já jsem vlastně na tom Russian Attacku ještě spolupracoval s Markem Rabasem, který byl hlavním programátorem vlastně toho Russian Attacku. A už vlastně během dokončení on řekl, že pak už jako zkusí založit vlastní firmu, takže vlastně jak se to dokončilo, tak to opravdu udělal a vznikl Madfinger. Což taky vedlo k tomu, že občas nám někdo odešel do Madfingeru, takže nás trochu ještě ubývalo. Pak se teda začalo dělat na tom neohlášeném projektu. Tam se dělalo tak rok a půl. Nakonec jsme nenaplnili představy Konami, který byly vysoký, opravdu. A oni se s náma jako nějakým způsobem férově rozešli a ukončili ten projekt. Vlastně to bylo poprvé, co jsme si zkusili takzvaný agilní způsob vyvíjení. Do té doby se všechno naplánovalo na 2 roky dopředu. Jo? Každý jako měl teoreticky jako vědět, co dělá 2 roky dopředu. V praxi se ty plány měnily pořád. Tady oni věděli, že ten projekt je moc velký na to, aby se to takhle udělalo, takže přišli s nějakýma skramama a sami chtěli, aby se to tak vyvíjelo a vlastně v podmínkách bylo, že ten projekt jako může uhýbat od původního zadání, ale když uhne moc, tak zase oni mají právo jako o to odstoupit, což se pak nakonec stalo. Ta Vatra, to už bylo poměrně velký studio, potom Silent Hillu a ještě tady vlastně na tomhle projektu, tak to nakynulo na 50-60 lidí možná. A teď najednou vlastně došlo k ukončení projektu takhle velkýho a žádný další vlastně nebyl. Tam se i něco stalo vlastně s firmou, přes kterou jsme vznikli, už si nepamatuju detaily, nicméně prostě se tam nějak všetci nedomluvili a výsledkem byl opravdu krach jako společnosti. S tím, že potom dostali naši lidi jako možnost si jako ten zbytek odkoupit za nějakou směšnou cenu. A teď bylo jasný, že prostě jako bude jako nějaká malá firmička a bude začínat znovu. A spousta lidí na to zareagovala tím, že cizinci jako odjeli, že někteří se snažili jako něco rychle vymyslet, nějaký projekt. Já jsem, co si vzpomínám, tak jsem teda začal jako uvažovat teda co jako dál, že teď jako je to fakt asi špatný a navíc už jsem měl i rodinu, takže jsem jako potřeboval opravdu něco vydělávat, tak jsem se šel podívat jako co ti kluci v tom Madfingeru jako dělají a jestli by o mě nebyl zájem. Co si vzpomínám, na poprvé jsme se nějak úplně jako nedomluvili, ale na podruhé už to zafungovalo. Vlastně oni už pokročili, oni už stihli vydělat ty svoje první tituly, které je proslavili, tudíž hlavně toho Samuraje. A potom udělali Shadowgun. A když jsem tam přišel, tak vyjeli Shadowgun Dead Zone. To byl takový první pokus, jak udělat akční onlineovou střílečku multiplayerovou na mobilní zařízení. V té době, když jsem tam přišel, tak ještě ty telefonky byly poměrně malý, ty displeje ještě tak moc nerostly, takže o to jako takový zajímavější to bylo. No a teď už ta hra jako v nějaké fázi byla, ona víceméně fungovala a začalo se do toho dělat multiplayer za pomocí švédské firmy Much Different, kteří dodali svoji technologii a dokonce i přijeli a pomohli vlastně s prvotní integrací do té hry. A ti tam teda byli chvilku, nicméně jak se vrátili, tak pořád jako byli k ruce a pořád vlastně vylepšovali, něco opravovali a do nějaké míry jako pomáhali. Ta hra jakž takž jako fungovala a teď šlo o to udělat tu infrastrukturu síťovou. A teď jsme se tam chvíli dohadovali, jestli použijeme ten starý přístup, ten server list, kde si člověk jako vybere. Někteří byli pro, že to bude jednoduchý, že to bude rychle hotový. Já jsem oponoval, že dobře, jako v mobilním světě jsem chvilku, ale připadá mi jako blbost, aby si na malém displeji člověk vybíral jako ze 120 serverů.
že to je takové jako divné a chtělo by to prostě něco automatického, chtělo by to nějaký matchmaking. Tak jsme nakonec kontaktovali vlastně tu firmu MatchDifferent, jestli nemají i nějakou technologii, která by nám pomohla s tímhle. A oni že nad tím uvažovali, že něco mají jako v nějaké beta fázi rozepsaný a kdyby se nechtěli, že na to můžou šlápnout a že to prostě nějakým způsobem jako zkusí jako dodělat. A tak jsme se tak domluvili a začali jsme vytvářet nějaký backend. Tohle to bylo samozřejmě jako složitý, trošku na díl, ale nakonec se to povedlo v den spuštění. Velké očekávání, jestli to vydrží, jestli to nespadne. Do velké míry to fungovalo, takže se nám během chvilky zaplnili servery nebo kapacita serverů, která v té době byla jako k dispozici a předinstalovaná. Takže jsme hned asi jako ještě v noci jako sedli, objednali jako další servery a udělali další instalace a posílili jsme to, protože asi marketing dobře zabral a těch hráčů tam najednou bylo strašně moc. Pak si ta hra žila nějakým životem asi tak rok. Potom se vlastně Madfinger začal soustředit už na nějaký další projekty. Už nevím úplně jako proč, ale pravděpodobně to bylo hlavně jako to ochladnutí zájmu tady o tenhle projekt, který se mi docela líbil. Tak jsme se nějak rozešli s Madfingerem, ale zůstali jsme jako v kontaktu. A já jsem šel dělat pro tu švédskou společnost, která nám dodala tu technologii, pro ty MatchDifferent. To byla zajímavá společnost v tom, že byla jednak hodně mladá. Oni tam vlastně brali hlavně lidi jako z univerzity v Uppsale. Takže akorát jako tam byl jeden starší manažer a zbytek to byli jako mladí kluci. Jednak to byla neziskovka, což je v game industry jako skoro nevídané, jo? Proto se taky jmenovali MatchDifferent, takže veškerý zisk, který generovali, tak používali na další projekty, ale na to, aby jako akcionáři získali svoje peníze zpět, tím pádem taky v podstatě nešli koupit. Jo? Že nikdo neměl moc motivaci je vlastně jako koupit, protože by jako nikdy nezískal jako peníze, jo? za to. Ti kluci byli v pohodě, zvládali se organizovat online, byli rozprostřední všude možně po světě. Ano, většina z nich jako byla ve Švédsku a měli i svůj kancel. Nikdy jsem tam nebyl, nakonec tomu nedošlo, bohužel viděl jsem se s nima jenom v rámci jako Madfingeru, když přijeli poprvé vlastně udělat tu integraci toho jejich systému. Ale byli tam další lidi, jeden z nich si se odstěhoval do Španělska, pak dokonce jsme tam měli kluka z Iránu, který se přes jejich jako železnou oponu nemohl nikdy jako pořádně jako dostat jako ven, ale o tom byl schopný pracovat a odváděl tam dobrou práci. Pak tam byl nějaký Belgičan, který jako cestoval, že chvilku tam byl s klukama ve Švédsku, chvilku byl doma. A docela to fungovalo. Nicméně, jak jsem říkal, nevřel jsem jako na Madfinger a na Dead Zone, která se mi jako líbila, stalo se takovou mojí srdcovkou. A by se potřebovali některé technologie jako MatchDifferent vlastně tlačit dál a testovat. A tak jsme se domluvili vlastně s Madfingerem, že bychom jim jako MatchDifferent prostě jako té podpory dali víc, že bychom jim třeba i něco, nějaký servery a tak, jako ale hlavně, že bychom chtěli prostě nasazovat nový verze, tím pádem to tam jako trochu jako vylepšovat a vlastně testovat na existující hře jako naše technologie, jak je vyvíjíme. A oni souhlasili, takže vznikla taková vzájemná jako vzájemně výhodná jako dohoda. A v tomhle módu to bylo nějaký čas, nevím, asi rok, možná dva. Po téhle době MatchDifferent přehnal nějakou zakázku a bohužel ho to stálo jako život. Jako naslibovali věci, které nedokázali splnit a nakonec tu firmu vlastně zavřeli, nebo nevím, co se přesně stalo, ale vlastně přestali účinkovat a přestali i podporovat tady tyhle síťové technologie. A Dead Zone běžela dál, pořád. A teď už asi nesložím úplně jako tu časovou osu správně, nicméně došlo k tomu, že do Madfingeru přišel Miguel Caron, dostal se na pozici Head of Studio a ten měl za úkol tam jako něco změnit, nevím přesně samozřejmě, já nevím, jaký on měl úkol. A ten výsledek byl i to, že řekl, že prostě staré hry se budou podporovat a že se jim dá nějaká péče a součástí toho byl Dead Zone. Takže já jsem se vlastně vrátil na Dead Zone, teď jsem ji měl trošku updatovanou na nových technologiích, jako jo, trošku jsem tam spravil různé chyby a problém byly cheatři, protože v té době jako to bylo takový jednoduchý to očítovat, i ta technologie Unity to umožňovala poměrně jednoduše, takže vlastně první, co se začalo dělat, tak čištění hry od cheatru.
musel jsem začít komunikovat nějak jako s komunitou, přes community manažera i přímo vlastně. A postavili jsme systém, kterým mohli vybraní hráči reportovat vlastně cheatery. A my jsme ty reporty pak analyzovali a na základě toho jsme dávali bany. A podařilo se nám za nějakou dobu to poměrně jako vyčistit a zase vrátit na koleje, takže se tam hráli jako seriózní hry. Té hře se pořád jako dařilo, i když nikdy se asi nevrátila jako na tu slávu toho začátku, tak jsme ji udrželi při životě ještě jak další tak 3 roky, než se Metwing rozhodl, že ji vlastně jako zavře. Nicméně hráči měli rádi, udělali jsme takový pokus, jestli vlastně jsme schopni dělat nějaký komunitní vývoj, nějaký modování, jako i v téhle době, na mobilech, na Unity. Takže jsme zredukovali projekt, nechala se tam jedna mapa pro každý herní mod, asety byly asi všechny, ale oddělal se matchmaking, oddělal se anti-cheat, oddělal se spousta takového know-how, který bychom jako někomu nechtěli jako dát, případně by mohl posloužit cheaterům, jako aby nás napadli. To se hodilo mezi lidi, jo, někdo se toho chytil, byla jedna skupinka, která opravdu se toho chopila zodpovědně, ti si napsali svůj vlastní vlastně cloud account server a udělali si svoje vlastní účty a úplně to odklonovali, pak vznikl vlastně klon, který se jmenoval Comzone. A pak byli lidi, kteří chtěli jako tam něco přidat, ale většinou přece jenom technicky úplně na to třeba jako neměli. Ukázalo se, že už je to těžší, že ty nůžky mezi profíkem a amatérem se trošku jako rozevřely od těch dob Vietcongu. Ale nakonec se podařilo vlastně sezbírat dílo několika skupin, včetně dokonce třeba některých hackerských skupiny, jako využili svoje know-how a udělali mapy, které nebyly úplně zlý. Ta komunita nakonec teda vygenerovala jako nějaký content a zároveň pomáhali hodně s čištěním té hry od cheaterů. I když tu hru napíšete prostě skvěle, tak ona není odolná vůči všem typům cheatování, protože vždycky tam je takový balanc mezi tím, jestli budu mít nějakou extra latenci, jo, jak bude responzivní ta hra, jak bude náchylná vlastně na cheatování. Čím víc si responzivní hru, tím jako je složitější to udělat bezpečně. U hry typu poker, kde položím jako kartu na stůl a když je tam rubem, tak nikdo se nedozví, jaká karta tam je. Prostě hacknout se to nedá, páč si to pamatuje jenom server, tak jako dobrý. Jo? Akorát musím počkat na to, než se ta karta na tom stole jako objeví a než ji pak zase ten hráč otočí a teprve pak se to všetci dozvíme, co je to za kartu. Ale dá se to udělat naprosto bezpečně. U střílečky, kdybych jako dělal to, že míření bude tak, že já přenesu jako svůj pohyb myši nebo v tomhle případě touchscreenu jako na server a ten rozhodne, jestli se můžu otočit, jo, touhle rychlostí a pak teprve jako vystřelím, to prostě nebude naprosto hratelný, takže třeba zrovna co se týká toho míření, tak tam se prostě tomu klientovi jako musí věřit. A to už je prostor pro cheatování. V první fázi jsme jim ten prostor nabídli sami, jo. Spousta věcí byla dělaná nedůsledně, i když princip byl správně. Princip byl správně, jenom některé věci nebyly jako ošetřené. Takže po nějaké době jsme přece jenom jako většinu těch cheatů byli schopni vymít. Zbyly pak třeba cheaty typu, že hráči měli modifikovaný vlastně jako render, sáli nějaký další, nebo ti hackři. Sáli nějaký další data vlastně z té aplikace, z toho procesu a zobrazovali třeba věci, které jako neměly být vidět. To znamená třeba kolik kdo má hit pointů nebo kde vlastně se nachází za zdí, jo. A tohle byly asi nejsložitější cheaty. Určitě existují metody, jak se tomuhle jako vyvarovat, jak tomu předejít, ale hodně složitý a ne 100% spolehlivý. Takže tam nám pomohla třeba hodně komunita v tom, že my jsme jim dali možnost vlastně si vzít od podezřelého hráče jeho screenshot. Hekři na to nikdy nepřišli, že tuhle možnost oni mají. A vlastně takový jako člen komunitní policie si vyžádal prostě ten screenshot a když se mu na něm něco nezdálo, nebo tam evidentně bylo vidět, že jsou tam věci, které tam nemají být, tak ho okamžitě reportoval, nám ten screenshot přišel a náš support rozhodnul o tom, že prostě tenhle účet skončil. A bylo docela i jedno, jestli ten hráč byl platící nebo nebyl, prostě tak prostě jako to už bylo moc. Tímhle způsobem jsme toho jako vyčistili hodně a pak už si přece jenom jako dávali pozor, i když těch technik, jak prostě do hry rýpat je strašně moc,
pomáhají k tomu i hráči, kteří třeba věří tomu, že jako někde něco ušetří, že třeba někdo je na vysokém ranku a nechce třeba nic platit, tak v dobré víře, naivní, půjčí svůj účet někomu, kdo mu slíbí, že mu tam nalije nějakou hard currency zadarmo. No, to je samozřejmě nějaký jako cheater nebo někdo, ten účet si nechá, jo, a jde s ním zkoušet nějaký prostě nepříjemnosti nebo cheaty, hacky, který vlastně, jeho motivace vlastně je, že jednoduše si může založit nový účet na nízkým levelu. Ale aby měl účet na vysokém levelu, na který může cheatovat, tak to by se k němu musel propracovat, jo, a jakmile párkrát začítuje, my si ho všimneme, tak o něj přijde, že? Takže mít čistý účet na vysokém levelu jako byl problém, tak oni si je začali prostě jako opatřovat za pomocí naivních hráčů a další starost prostě, o co jsme se museli starat. Udržet tu hru jako při životě v nějakých pravidlech a nějak jako fair play prostě není tak jednoduchý, stojí to úsilí, musí pořád zatím jako někdo být, někdo, kdo zná tu serverovskou infrastrukturu, kdo ví, jak ta hra je napsaná, co se dá udělat, co se nedá udělat, jo, support do toho zapojit, komunitu do toho zapojit, je to těžší, než se zdá. No. Co tě teda přimělo vrátit se do Vatry, nebo tehdy do Gamaju? Madfinger udělal rozhodnutí, že Dead Zone prostě už je na světě jako dlouho a byly tam asi i jako další důvody, ale na to už k tomu by se měl vyjádřit někdo jako z Madfingeru. A prostě ukončili to. Stopli tu hru. A tím pádem já jsem byl externista, že tady tuhle věc jsem měl rád a říkal jsem si, že zase zkusím jako něco jiného. A v té době jsem se dozvěděl, že teda jako firma Gamaju, následník Vatry, že jako přežila hodně těžký období, kdy jich bylo fakt pár a chvilkama fungovali spíš jako outsourcový studio, že využívali svoje lidi, aby dělali věci pro především české firmy, které tady byly, tak i něco pro zahraničí, sami dokonce napsali nějaký software, který ani jako nebyl hra, ale dali se tam využít herní zkušenosti. Byl to nějaký software na zabezpečování jako prostoru ovládaného, nebo ten hlavní element, tam byli nějaký lidery, plus tam psali nějaký simulace, jo, že měli ten model toho prostoru, a tak tam psali nějaký simulace, co když to AIčko půjde tudma, bude ho to vidět, nebude toho vidět, jo, a přežili až tak dlouho, až si jich jako všiml někdo, kdo chtěl udělat hru sportovní, nějaký francouzský investor vlastně, a ještě posíleno tím, že Francie vyhrála nedávno mistrovství světa ve fotbale, tak se mu jako nějak podařilo sehnat dostatek peněz, že si nechá udělat jako street fotbalovou hru. A tohle, když se domluvilo, tak bylo jasný, že už je to něco většího, že vlastně Gamajun je jako zpátky jako a začal nabírat lidi. Takže když jsem se o tomhle dozvěděl, tak tenhle projekt mě zaujal z mnoha důvodů. Jednak, že to nebylo opakování nějaké střílečky nebo pořád do kolečka toho samého. Bylo to zpátky na konzole, což po těch mobilech zase třeba byla jako změna. A mohl jsem se ho účastnit vlastně od začátku, takže už první vlastně věc, kterou jsme jako řešili, bylo, na jaké technologii to uděláme. Jestli to uděláme na Unity nebo na Unrealu. Nakonec jako v případě těch konzolí jako vyhrál Unreal a pustili jsme se do prototypování. Investoři se přijeli na nás podívat, jak nám to sluší. My jsme jim už asi po 2-3 měsících dali nějaký jako prototyp, který už se jako dal jakž tak žrát. Samozřejmě bez animací a se základníma jako placeholder a setama, nicméně nějaká hra tam byla. Tak oni viděli, že to asi jako umíme trochu, a dali tomu zelenou a celý se to rozjelo. Takže jsme začali znovu nabírat lidi. A teď kde je vzít, že? Už došli všichni, už ani na Slovensku nikoho nemáme, jo? A takže většina nových lidí už jsou studenti.
Na druhou stranu jejich kvalita se poměrně zvýšila, protože se Masaryčka, Masaryková univerzita v Brně, tak má nějaký předmět, který se specializuje přímo na vývoj počítačových her, takže tam od tam jsme taky získali jednoho člověka, který už trošku věděl, o co jde. Měl zkušenost s Unity, s Unrealem ne, ale zaškolil se poměrně rychle. Od začátku si vědělo, že vyjdeme na všechny tři konzole, takže bylo jasné, jaké máme jako hardwareové omezení, že hardware se nám už jako nějak nezrychlí, že to musí běžet tady na tomhle. A největší výzva teda určitě je ten Switch, který je z nich nejpomalejší. A zase nejzajímavější tím, že má i tu gamepad verzi, vlastně, kterou si člověk jakoby může vzít sebou nebo do křesla nebo tak. Začali jsme spolupracovat vlastně s licencovanýma hráčema. Ta hra je orientovaná poměrně i jako na tu komunitu, že vlastně jsou tam reální hráči, budeme se snažit zaujmout jako mladý hráče, podle toho taky je volený třeba playlist. Je to tam samý DJ, věci, které já neznám, jo, ale zní dobře, k tomu stylu to jako zní dobře. Máme tam 4 herní módy, takže není to jenom nějaký jako fotbálek, jsem tam s nějakým jako tričíčkem, je tam třeba celý herní mod, kde v podstatě nejde o nic jiného. Kde hráč pořád jenom žongluje s míčem a musí se naučit, to je taková taneční hra, řekněme, a musí se naučit jednotlivý triky, případně najít způsob, jak je kombinovat za sebou a ještě vlastně to všechno udělat jako v rytmu. Teď v téhle chvíli je ta hra někde těsně před dokončením, takže nerad bych teď řekl něco, co nakonec jako nebude jako pravda. Venku jsou trailery, můžete se na to podívat. Jak to dopadne, se dozvíme jako o pár měsíců později nebo za nějaký čas. Ale rozhodně zase zábava dělat na něčem takovým, co není násilný, co prostě je jako hra sama o sobě. A jsem taky rád, že jako Gamma Uni jako přežil. No, že těch studií ve skutečnosti jako není už tolik, i když vznikají nějaký nový, ale dostávají se některý do problému. Co teďka děláš na té aktuální hře? Já jsem začal vlastně s klukama prototypovat. Dělal jsem nějaké věci ohledně ovládání panáčka, nabírání balónu. Různý prostě ty gameplayové jako věci, které v prototypu tam je důležitější, jako aby se našla ta hra, než jako aby se něco dotáhlo jako úplně jako do finálního vzhledu. Potom bylo jasný teda, že ten tým musí růst, že prostě v tom malém týmu, který tam vlastně jako byl na začátku, takže že se to jako nepůjde udělat. Takže tam jsem se začal orientovat zpátky zase více jako na architekturu vlastně, jak to teda jako uděláme a dostal jsem se vlastně na pozici technical director, takže jsem začal nabírat nový lidi, nějakým způsobem je případně zaškolovat, dostat do toho projektu. A v nějaké fázi jsme se domluvili, že vyzkoušíme tentokrát udělat té hře i vlastně backend. Takže nějaký cloudový server, který jednak drží jako účty a jednak vlastně některé části té herní logiky, nebo ne herní, ale spíš té meta game, která je kolem, tak jsou vlastně na tom backendu, takže ať už jsou to nějaký challenge, leaderboardy a takovýhle věci. Za pomocí ještě jednoho kolegy jsme nahodili nějaký základ, nebo on ho spíš nahodil, protože on už jako s tím měl zkušenosti a já jsem do toho pak začal jako psát nějakou logiku a nějakou dobu jsem se o to staral sám. Dokud jsme nenabrali člověka, který zase to jako mohl převzít a teď už do toho přispívám jako méně a zase se věnuju jako dalším věcem. Pořád je něco někde potřeba vymyslet, skoordinovat, upozorňuji na nějaký technický problémy, že třeba design jako nefunguje z technického pohledu a že to musíme udělat nějak jinak. Takže teď už to spíš tak jako hlídám a případně odlaďuju nějaký problémy nebo hledám nějaký cesty nebo se starám o lidi a držím takový nějaký ten obrázek, aby všichni jako věděli, na čem to vlastně jako dělají a jak to všechno propojit, než že bych jako psal nějaký úplně jako vlastní kód, na který nikdo jiný nešahá a je jenom můj, to už nemám teď v téhle chvíli. Možná mě to časem začne jako mrzet, ale teď je potřeba to teda hlavně jako dokončit. A pak si můžu zamýšlet, jako co dál. Plány jsou,
rádi bychom, jako kdyby se ta hra chytla, tak ji podporovali nějakou dobu a vybudovali třeba nějakou komunitu, i proto vlastně jsme se rozhodli mít ten backend, aby jsme měli nějaké jako informace o tom, co ti hráči s tou hrou jako dělají. A na konzolích se to nenosí, zatím to tak jako není běžné, že by vlastně hra, i když třeba nejede zrovna multiplayerová část, takže že by jako byla připojená k internetu a vyžadovala připojení k internetu. Tohle se vlastně stalo na mobilech pár let zpátky, někteří hráči na to nadávali, dnes už je to standard. Na těch konzolích je tohle trošku zpožděný, takže je vidět, že třeba i když to testujeme, tak testeři si nejsou úplně jistí, jako vlastně, jestli před sebou mají multiplayer nebo nemají, když je tam to připojení k internetu. Jo. Ale zdá se, že ta cestička se prošlape a že to fungovat bude. Uvidíme. Je to docela velká věc a visí na tom spolehlivost hry, takže jako fakt důležitá, nedá se to moc podceňovat. No a teď už jenom přát, jako aby se podařilo dochytat jako mušky, doladit to, schovat ty věci, které ještě nám nefungují úplně správně, vytáhnout ty, které jako fungují, vydat to a pak v nějakých updatech jako to ještě posílit. No. Uvidíme. No. Tak jo, tak to vám teda budu přát, aby se hra dobře prodávala. A aby teda Gamajun byl zase velké studio. No? To díky moc. Snad se to stane. To je díky za rozhovor. Já taky děkuju. Rád jsem přišel. Street power, ball out all day, all hours. Take it back to the streets. Wake up, take it back to the streets. What? Street power, ball out all day, all hours. Yeah, take it back to the streets. Wake up, take it back to the streets. Take it back to the streets. SPF, back on the beat. We back. They know us from the west to the east. You play us, then you rest in peace. R&B. See the ice on my wrist, that's Cartier. Big tricks like Seiya and Garnier. I'm a ball, can't stop till I got a plane. Wanna call, wanna talk, then they gotta pay. Tokyo, Paris, London, New York City, Manhattan, stunting. New flow, we pass discussion. You too slow like a traffic junction. So if you want smoke, not a good call. Under pressure, y'all choked, we stood tall. What? Freestyle on the field or futsal. Hey, yeah, we playing street power football. Street power, ball out all day, all hours. What? Take it back to the streets.